A dnešní text bude z Jakubovy epištoly z 2. kapitoly 1. až 13. verše. Bratři moji, jestliže věříte v Ježíše Krista, našeho Pána slávy, nesmíte dělat rozdíly mezi lidmi. Do vašeho shromáždění přijde třeba muž se zlatým prstenem a v nádherném oděvu. Přijde také chudák v ošumělých šatech. A vy věnujete svou pozornost tomu v nádherném oděvu a řeknete mu, posaď se na tomto čestné místě, kdežto chudému řeknete, ty postuj tamhle, nebo se sedni tady na zem. Neděláte tím mezi sebou rozdíly a nestali se z vás soudci, kteří posuzují nesprávně? Poslyšte, moji milovaní bratři, což pak Bůh nevyvolil chudáky tohoto světa, aby byli bohatí ve víře a stali se dědictví království, jež zaslíbil těm, kdo ho milují? Vy jste však ponížili chudého, což pak vás bohatí neutiskují, nevláčí vás před soudy? Nemluví právě oni s pohrdáním o slavném jménu, které bylo před vámi vysloveno? Jestliže tedy zachováváte královský zákon, jak je napsán v písmu, milovati budeš bližního svého jako sám sebe, dobře činíte. Jestliže však někomu straníte, dopouštíte se hříchu a zákon vás usvědčuje z přestoupení. Kdo by totiž zachoval celý zákon a jen v jednom přikázání klopítl, provinil se proti všem. Vždyť ten, kdo řekl, necizoložíš, řekl také, nezabiješ. Jestliže necizoložíš, ale zabíjíš, přestupuješ zákon. Mluvte a jednejte jako ti, kteří mají být souzeni zákonem svobody. Na Božím soudu není milosrdenství pro toho, kdo neprokázal milosrdenství, ale milosrdenství vítězí nad soudem. Moc děkuju za přečtení a pokud je tu někdo, kdo by ocenil anglickou verzi, zvedněte ruku. If someone would appreciate English version of the sermon, just raise your hand and lovely assistants will deliver to you. We have one more sermon. No one interested? Okay. Výborně, děkujem, moc díky, holky. Ještě řeknu krátkou modlitbu. Pane, děkujem za toto slovo, že je to nejenom text, ale je to hlas, tvůj hlas. A tak nám pomož mu rozumět naší myslí, přijmout srdcem a uplatnit životem. Amen. Máš v mobilu telefonní číslo na někoho veřejně známého, tak zazněla výzva dvou kamarádů u kafe. A souboj začal. Petr Pithart, Zdeněk Svěrák, Billy Graham, profesor Tomáš Zima, rektor Karlovy univerzity, Mego Remel, poradce estonské vlády, Miloš Vučevič, předseda vlády Srbska. Tak neprozradím, kterým z těch dvou lidí jsem byl já, ale řeknu vám, že tahle hra odkryla něco, před čím varuje kousek Bible, který Dalibor právě přečetl. Celý úryvek bychom mohli rozdělit na tři části. Princip, příklad a důvod. Ta první věta by mohla být nadpisem celého textu. Nesmíte dělat rozdíly mezi lidmi.
To je princip. Je platný v roce 60 v Římské říši, stejně jako v roce 2024 v Římské ulici. Nesmíte dělat rozdíly mezi lidmi. A jdeme na druhý bod. Dneska to jde rychle. Druhý bod je příklad. Od druhého verše. Do vašeho shromáždění přijde třeba muž se zlatým prstenem a v nádherném oděvu. Přijde také chudák v ošumělých šatech. A vy věnujete svou pozornost tomu v nádherném oděvu a řeknete mu, posaď se na tomto čestném místě, když to chudému řeknete, ty postuj tamhle nebo si sedni tady na zem. Tak zdá se, že tomuto příkladu dávno vypršel datum spotřeby. Kdyby mezi nás přišel muž se zlatým prstenem, zlatým řetězem na krku, zlatým zubem a koženou bundou, podezírám nás, že bychom v něm viděli spíše chudáka v ošuntělých šatech. Trendy se mění. Chodím sem už 22 let a nikdy jsem nezaznamenal, že by mi někdo nebo někdo komukoliv řekl, postuj tamhle nebo si sedni tady na zem. Ačkoliv pokyn sedni, si v tomto sále vyslechli Freddy, Gábinka, Shakira, Alfík a další čtyřnozí posluchači nedělních kázání. Ani jsem se na předních lavicích nevšiml cedulek VIP. Ale princip zůstává. Pojďme zkusit najít nějaké příklady z Prahy 21. století. Klíčový ve verši 3 není nádherný oděv, ale fráze vy věnujete pozornost. S některými lidmi se vyplatí kamarádit. Ve vlaku jsem přeslechl rozhovor jedné paní, která se zrovna s rodinou vracela z 3měsíčního pobytu na Kanárských ostrovech. Jejich švagr tam koupil dům a dává ho zdarma k dispozici příbuzným. A po koupi domu má teď prý 3x víc příbuzných, než měl předtím. Jsou lidi, kteří mají v skutku nádherné šaty. A pak jsou ti, kteří k tomu mají i nádherně velký vliv. Je lákavé si předcházet manažera v práci, který má moc vás povýšit nebo zvýšit plat. Nesmíte dělat rozdíly mezi lidmi. Pak jsou lidé, kteří mají nádherný příběh. Přijal jsem přátelské pokárání od našeho vzácného hosta z Oxfordu, když jsem pronesl, že je čest si potřást s rukou, kterou potřásl J.R. Tolkien. Nesmíte dělat rozdíly mezi pravicemi. Někdo má slavné jméno. Mnozí o něm slyšeli. Někteří ho i viděli, ale já ho znám osobně. S tím si tykám, často řekneme s pýchou. Jak to bylo v tom prvním verši? Jestliže věříte v Pána slávy, nesmíte dělat rozdíly. A pak jsou ti, kteří jsou nádherní sami. Psychologický pojem halo effect popisuje jev, kdy krásní lidé jsou při prvním setkání považováni za milejší, důvěryhodnější a chytřejší. Ve své slavné knize The Beauty Myth, mýtus krásy, popisuje Naomi Wolf, jak se tento efekt prorostl do společnosti a je hojně zneužíván korporacemi i politicky. Na konci přijímacího pohovoru v jedné písecké pobočce nejmenované banky si před časem uchazečka středního věku o pozici úřednice vyslechla tvrdý verdikt. Jste milá a určitě byste tu práci zvládla,
Ale víte, my dneska s tou přepážkou potřebujeme jiné typy, jestli víte, co tím myslím. Horníci bývají hlavně muži a učitelé v mateřských školkách ženy, ale pak jsou profese a pozice, kde stejně vhodný je muž i žena. Čech i cizinec, Rom i, jak oni říkají, bílý. Někdy děláme rozdíly mezi lidmi na základě politického názoru, nebo na základě věku, nebo místa narození, nebo cestovního pasu, značky auta, popřípadě oblíbeného fotbalového týmu. Nesmíte dělat rozdíly mezi lidmi. Tak to bychom měli princip a příklady. A teď důvod. Za prvé je to omyl. Verš 6. Což pak vás bohatí neutiskují, nevláčejí vás před soudy? Jinými slovy, majetek, vliv, krása, sláva není vždycky zárukou, že váš kontakt je dobrý kamarád. Navíc váš kontakt může být ze dne na den kontaktem bez majetku, vlivu, krásy. A slavný může být úplně z jiných, třeba nelichotivých důvodů. Ale ještě větší omyl je vysvětlen o větu dříve. Verš 5, což pak Bůh nevyvolil chudáky tohoto světa, aby byli bohatí ve víře a stali se dědici království, jež zaslíbil těm, kdo ho milují. Chudí, kteří se vírou drží Pána slávy, jsou ve skutečnosti ve vatě. Jejich účet je bezedný. Jsou totiž dědici království. Myslete na to, až si budete podávat ruku s uklízečkou, se začínajícím sekuritákem, s někým, s člověkem na pracáku. Podáváte ji dědicovi království živého Boha. Má mnohem větší bohatství, než někdo z řebříčku Forbes, který Pána slávy ještě nepoznal. Takže za prvé omyl, ale za druhé je to mnohem, mnohem závažnější důvod, proč nedělat rozdíly mezi lidmi. Je to, a poslouchejte to slovo, hřích. Verš 8. Jestliže však někomu straníte, dopouštíte se hříchu a zákon vás usvědčuje z přestoupení. Pojďme si vysvětlit povahu hříchu. Představte si, že v opilosti autem zabijete tatínka s dítětem. I když vám to jejich maminka odpustí, stejně budete souzeni a ponesete legální následky. Protože jste se provinili proti zákonu. Stranit lidem, dělat rozdíly mezi lidmi, je hříchem nejen na těch lidech, ale hlavně vůči tomu, kdo ten zákon ustanovil. Provinění vůči pravidlům od Boha je přestoupení proti nejvyšší autoritě, proti nejvyššímu řádu. Dokonce i delikty, které náš právní systém toleruje, třeba jako závist, nebo manželská nevěra. A nepomůže nám, že v jiných přikázáních si vedeme dobře. Dokonce ani v tom největším přikázání. Poslouchejte, verš 8. Jestliže tedy zachováváte královský zákon, jak je napsán v písmu, milovati budeš bližního svého jako sám sebe, dobře činíte. Jestliže však někomu straníte, dopouštíte se hříchu. Kdo by totiž zachoval celý zákon a jen v jednom přikázání klopítl, provinil se proti všem. Jak to? Jak je to možný? Protože ten delikt je primárně vůči Bohu. Vždyť ten, kdo řekl, nescizložíš, řekl také nezabiješ. Takže jestliže
cizoložíš, ale nezabíjíš, přestupuješ zákon. Jinými slovy, pokud děláš rozdíly mezi lidmi, přestupuješ zákon. Protože pokud děláme rozdíly mezi lidmi, tak jsme verš 4 se stali soudci, kteří soudí nesprávně. Občas v rámci svého zaměstnání se vypravím na dlouhou pracovní cestu, asi jednu minutu chůze po této ulici nahoru. Je tam Městský soud Prahy 2. A v přízemí je podatelna, kam tu a tam předkladám různé dokumenty. Představte si, že bych se krásným, starým, dřevěným, oběžným výtahem svedl do vyššího patra a v kanceláři soudce se posadil do jeho křesla. Co by mi asi řekl při vstupu do místnosti? Tohle je vážnost a povaha hříchu. Usedáme do role nejvyššího soudce. Pána slávy. Tak jsme si řekli princip, uvedli příklady a vysvětlili důvod, proč je to špatně. Autor tohoto dopisu, ze kterého jsme četli, nás ale nechce pohlavkovat ze špatné chování. Vzpomeňme si na úvod dopisu. Moji bratři, přicházejí různé zkoušky. Osvědčí-li si v nich vaše víra, povede to k vytrvalosti. Každá volba nezřešit posiluje naši víru k vytrvalosti. Dokonce je tam přesně, mějte z toho jen radost, když na vás přicházejí rozličné zkoušky. Máš nutkání dělat rozdíly mezi lidmi, věnovat někomu pozornost z nesprávných důvodů. Bingo, raduj se. Přišla příležitost k pevnější víře. A tvá víra je to, co tě pojí s dědictvím království. Volba, s kým si budu povídat, je zkouška. Pokušení si někoho předcházet je zkouška. A všimněte si tónu z hlasu tohoto dopisu. Od začátku dopisu tam čteme, bratří moji, milovaní bratří, moji milovaní, moji milí. Je to dopis láskyplného varování a povzbuzení. A aby bylo jasno ohledně diskriminace v tomto dopise, apoštol Jakub tady má skutečně na mysli i sestry. Než se pustíme do úplného závěru, pojďme si ještě něco říct o tom židovském rabínovi Ježíši z Nazareta. On má totiž zajímavou minulost. Narodil se do chudé rodiny. Při narození ho nečekal kočárek a autosedačka s 15 bezpečnostními prvky, ale sláma v krymném žlabu. Místo uspávacích melodií nad peřinkou slyšel bečení ovcí, mečení kos a kdyby jenom bečení. Ve skutečnosti z chudé rodiny ale nepochází. Jeho skutečný otec vlastní všechny pokladny ve městě, všechny banky na světě, všechny lesy, louky, rybníky. Sám je se svým otcem tvořil. Vymysleli spolu vesmír. Vymysleli i tebe a mě. Ježíš z Nazareta je ten pán slávy. Nikdo není slavnější. Vlivnější. Nikdo není krásnější. A teď poslouchejte, co se stalo. Pán slávy opustil svoji slávu v nebi a přišel si popovídat s úplnými chudiasy.
A v porovnání s ním jsou úplně všichni chuděsi. Nabídl ti tykání, nabízí ti kontakt se samotným Bohem. Kontakt s Bohem můžeš mít jedině, když někdo zaplatí tvůj dluh. Dluh za co? Už jsme o tom mluvili. Je to ten hřích. Každý z nás jsme se dopustili přestupku. Tvůj a můj život má hezké momenty. Třeba jsi se dobře staral o rodinu. Přispěl na dětskou onkologii nebo natřel sousedovi plot. Ale pak jsou tam věci, které do Božího království nepatří. Pán slávy přichází se srdečnou nabídkou. Můžu za tebe zaplatit? V restauraci na to kamarádovi řekneme, je to o tebe hezký, díky. Co na tu nabídku řekneme pánu slávy? On už to zaplatil. V Jeruzalémě kolem roku 30 zemřel Boží syn v lidském těle. Smrtí na popravčím kříži, aby ty jsi na druhé straně smrti mohl vstoupit do jeho království. Pán slávy zaplatil za chlapíka se zlatým řetězem na krku, ale i pána v nové kolekci blažek. Aby oba mohli být opravdově bohatí. Zaplatil za pohledné i zdánlivě nevýrazné, aby mohli být skutečně krásní. Za vlivné i podané muže, ženy, děti, seniory, za lidi každé národnosti. Lidi s všelijakou minulostí. Každý může být dědicem Božího království. Bůh nikomu nestraní. Jak víme, že opravdu zaplatil? Víme to, protože třetí den po své smrti byl Ježíš z Nazareta vzkříšen z mrtvých. Je to opravdu Boží syn. Měl čím zaplatit. A platba byla přijata. S radostí řekneme děkuju, když za nás někdo zacvaká účet v restauraci. Proč si nenechat zaplatit ten největší účet? Včera jsme zde měli smuteční shromáždění, abychom se naposledy rozloučili s milou sestrou Dobrunkou. V červenci jsme se zde loučili s milou sestrou Pavlou. Jednoho dne se lidé budou loučit s tebou. S každým z nás. Smrt nikomu nestraní. Dědici Božího království si na této straně smrti nechali zaplatit. Přijali milosrdenství, které je nad soudem. Nech si zaplatit i ty. Amen. Řeknu ještě tři krátké modlitby na závěr. Můžeme zůstat sedět. Nebeský Otče, odpusť, že tak často děláme rozdíly mezi lidmi. Tak často si uděláme názor na základě povrchního dojmu. A odpusť nám, že jsme přehlédli, že ty jsi ten jediný, který z davu vyčnívá. Ty jsi pán slávy. Odpusť, že tě tu a tam anebo stále vnímáme jako obyčejného člověka. Děkujeme. Děkujeme, pane Ježíši, že jsi přišel, ty pán slávy, a opustil jsi pohodlí a nebe. Přišel jsi do těch chudých podmínek a zaplatil svojí smrtí. Za naši lhostejnost, za naše delikty, za naše posazení se
do křesla soudce. Děkujem. Prosíme, Pane, pomož nám vidět zřetelně, kým seš. Zřetelně vidět tvůj trůn, tvoji vládu a žít svůj život v reakci a ve světle, kým seš. A pomož nám vidět, zdravit, potřást rukou lidmi kolem nás, bez toho, abychom mezi nimi dělali rozdíly. A viděli je tvýma očima, viděli jejich bohatství, krásu. Amen.